Zdravím tady Trot, vítám vás u 12. dílu našeho španělského tažení, kde se už musíme jenom prosekat skrz zástupy odhodlaných obránců k posledním francouzským městům. Nebude to ale nic jednoduchého, protože tady mají pár hodně kvalitních jednotek, ale zase na druhou stranu i hodně vidláků, takže ono se to tak nějak vyrovná. A mě teď jakože napadá, moment, tady máme domobranu, kdybych vás propustil, protože už vás teoreticky nepotřebuju, tak se mi to bouřit nebude. Politika, co tady? A tady vás můžeme zdanit, super. Kolik budeme mít příjem? 9000, to není vůbec špatné. To není vůbec špatné, fajn. Kde ještě můžeme propustit nějaké jednotky? Já si teď ale nepamatuju, jestli tady Francouzi mají nějaké... Jo, počkat. Jestli tady Francouzi mají nějaké skryté zmetky. Proč ty jdeš sem? Vypadá podezřele. Fajn, každopádně budeme verbovat pro jistotu další armádu. Generála na ní máme. Ale teď už se pojďme vrhnout to, co jsme nestihli posledně tady do téhle z té bitvy. A uvidíme, jestli to dokážeme zvládnout. Přece jenom v našich řadách je hodně nováčků. Tady není za stolik jízdy, co je tohle? Granátníci, řadový, 45 přesnost. To je něco, jako máme my. 9, 10, 8. My máme 9, 11, 10. My máme dokonce lepší granátníky než tady nepřítel. Tak to bych teda nečekal. Francouzské granátnické pluky byly nejlepší na světě. A to nejsem žádný frankofil, jenom to vidím realisticky. Kyrisníci, těžká jízda. No tohle jsou adepti na dělostřeleckou palbu. Tak jo, jdeme na to. Nebudu to bojovat na autorizalt, protože ztráty by tady byly brutální a já tady nemám ještě postavené budovy na jakoby léčení oddílu. Já pořád nevím, jak se to jmenuje, no nic. Prostě reinforcement, doplňování posil, tak. Akorát, že... V češtině asi na to není jednoslovný, výstižný a superskvělý název. To je jedno. Koukám, že nepřítel je na kopci, jak příhodné, proč musí být vždycky na kopci ti zlý. Dělostřelecké pozice na houby, to už vidím teď. Tady je jízda, naštěstí děla za lesem, no dejme tomu, tady je něco málo, OK. Vůbec, ale vůbec se mi to nelíbí. Takže to vidím tak, že si dáme odstup. Teoreticky bych mohl, to bych musel No, víte co? Jak jsme na tom s dostřelem? Ty máš dostřel až někde tady, takže teoreticky se můžeme stáhnout docela dost dozadu. Jo. My máme všechno jeden druh děl, o to je to snažší. Zkušenostní frčky. Ten dostřel nezvedají. My chceme mít dostřel, ale tak jako pokud možno, aby neměli dostřel oni. Jo, no, tam to musíme dát blíž. Tohle už je možná trochu moc v zázemí. Ještě kousek. Ale mačkám dopředu, tak proč se ten dostřel snižuje? To jsou zase věci. Někdo vymyslel. Možná protože tady je kopec. No tohle dělo nestrefí vůbec nic. To je na huby. Hele. Uděláme to následovně. Sejmeme mu tady tuhle tu jízdu. Budeme postupovat přes les. A ono se to nějak vyvrbí. Vždycky ty děla můžeme vzít. Kruci, tady jsem se chtěl rozmístit do tohle z toho lesa. No nic. Jízda půjde sem. Ale musí se všichni schovat. Děkuji.
Máme lehké jednotky, máme, takže ty budou, řekněme, takto. Tady zastavíme příval té na huby. Tak, změna, jízda půjdete sem, bude dělat obchvat, ale z téhle strany. Tady naše udatné jednotky zastaví postupně přítele v lese. A chceme tam dát granátníky? Ne, granátníky si necháme na obranu úděl. Tak lehkou budeme dávat normálně do řady. Jste všichni schovaní? Ale jo, vypadá to, že vy jste. Fajn. Jste schovaní taky, tam potom oběhneme to zleva, zprava. Vy nejste schovaní, zalezte do toho lesa. Kdybychom vás museli dát trošku dopředu. Jo. Teď ty můžeš zabrat místo v lese, super. Generál půjde k dělům, tady někde by nemusel možná ani umřít. Ještě máme tady tuhle partu. Tak. Granátníci budou hlídat děla. Prostě protože jo, a vás necháme tady takhle. Necháme je přijít prostě až sem. Pokud možno děla potom stočíme, není to úplně ideální, hele mese, ale co v životě je. Takže máme to. Zahájit bitvu, těžká dělostřelecká palba tamhle. Jo, vítězství je blízko, no to je jako super. Trefili jsme něco? Jako salva super, ale výsledek nula. Ha. Počká, to jsem tady něco nechal, Jednu lehkou. Jednu lehkou, která je pod dělostřeleckou palbou, takže s ní musíme zdrhnout. Kde jsem? Tak. No. Samozřejmě my tady trefíme houby, takže musíme získat dělostřeleckou převahu, to je jasná věc. Musíme zbalit děla a jít někde jakože nevím kde. Tady se to celé posouvá. Tady prostě není žádné dobré dělostřelecké postavení. Tak, víte co? Zase to trošku porozdělujem. Je to třetí dělostřelstvo. Tak, granátníci ti jdou mezi děla, no, to je ta mezera trošku velká možná. A dejme tomu, potřebujeme jednu řadovku tady na tuhle tu stranu. Ta jízda. Hele, tady se něco na nás řítí. Nebo se jenom přemyslují. Počem to střílej. Pořád po nás, koukejte se schovat v tom lese. Tak. Ta léčka tam úplně asi nevyjde. Mi připomíná, že tady to je vážně moc. Tak to. Vezmeme vás, dáme vás tady do téhle druhé mezery. Jak je to tady chráněné? Jízda, nějaké těla, fajn. Vy už jste na místě? Dobrá, zkuste se rozložit. Vy už jste zhruba taky na místě. Uvidíme, jestli něco trefíte. Vy pořád se ještě plazíte. Ale myslím, už to tady lítá. Už to tady funguje. Tak, bylo by fajn se přestat hýbat. Protože už vás je o 10 míň. A když se přestanete hýbat, tak oni přijdou. Protože vás neuvidí. Jo. Fajn. Všichni v lese jsou.
dejme tomu. Nemáme s kým tam vyrazit. Tak na houby. Když nemáte solidní postavení, můžete se tak akorát jako pískat. Maximálně bych se mohl vzít a vrhnout se proti ním. Když vím, že tady jsou děla, ale nejsou přichystané s kartačem. Tohle nemá smysl. Tohle vážně nemá smysl, takže tohle si zbalíme. Koho mi vidí v tom lese? Nikoho by neměli vidět. Tak, co se děje? No nic, jdeme dopředu. Tady nebudu rozčilovat. Tady je solidní postavení. Problém je, že se tam v životě nemůžeme dostat. Tak nic. Kdybychom měli aspoň jízdní dělo střelectvo. Tohle je prostě postavení pro děla, jak vyšité, ale my se tam nedostaneme. Mám takový tušák, že ne, no. Musíme tady trošku podsuchat tu jízdu. Kdyby se nám povedlo. Tak, vy tady můžete zůstat. Tady lítá hodně nepěkně. Tady můžete zůstat, vy se řídíte tady jako do téhle z té děury. Vy se řídíte sem, že jo? No a tady počkám, až ty děla budou blíž a všechno z lesa vytáhneme ven taky. Tak, co generál? Generál, jsi v bezpečí? Relativně. Tak, ty se na to vykašli opět tady do tohohle lesa. Hele, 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 hele. To není dobré. To vážně není dobré. Já tady totiž nemám žádnou jízdu. Stihneme tam střelit kartačem, to je ještě daleko na kartač. Koukejte s tím pohnout. Odvážný to útok. Umří. Tak. Přestaňte tady střílet. Teď tady ty děla jsou celkem nechráněné. Já bych chtěl houfnice, ale v téhle té době asi ještě houfnice nevynalezli, nebo já nevím. Protože prostě nemáme. Tak, postupujeme stále dál. Co ti dělá? Kolik mi zůstalo? Děla ustoupili. To je pěkné toho. Ale pěkný útok, to se musí nechat. Pěkný útok a moje blbost. Jsem děla poslal takhle tak popředu. Jo. Teď už ale neprojedou. Ale houby! Ale bylo by fajn. Dobrý. Granatníci postavili karé, takže pohní. Tak, tady máme celkem pěknou pozici, problém je. Hoši, ale tady vám zdrhají tihle zmetci. Bylo by fajn je postřílet jednou salvou. Fajn, co ta jízda? Jízda výjimečně nedostala přes držku.
Tak. Rozložte karé a postupujeme vpřed. Tady je totiž hromada zmetku. Páň, co ty dělá? Pod dělostřeleckou palbou už jsme. Takže jako omlom se to nezlepším. No už to jako lepší nebude. Tak. Co ti dělostřelci tady? To už jako složíme, vy totiž nemáte šanci, že jo? Naléme se, proč se tady všichni zasekli? Tak. Můžete zlikvidovat to dělostřelstvo, výborně to by šlo, pryč. Tady. A zrychlete, protože nemáme čas. A tady máme děla, takže ty bychom, kdybychom je dokázali dostat sem, tak bych si připadal jako hodně, hodně ve fantasy světě. A to jsou tady tyhle. Jestli mi ty děla zničili úplně, tak kruci to bude pěkně na huby. Tak. Tak. Vy zaběhnete tady. Vy se schovejte z dedu lisíka. Protože tady tihle si už jdou po nás, nejdou ještě. Budou dělat na pozici za hodně dlouho. OK. Pohni s tím dělem. Máme už jenom jedno. Tady by to možná chtělo trošku posílit. OK, vy jdete sem. Vy jdete semhle. Protože tady tohle to křídlo je takové jakože odkryté docela. Tak. Bylo by super, kdybyste si dokázali schovat do těch stromů. Ale naštěstí to si nás vůbec nevšimejte. Já tady jakože vůbec nejsem, děla už mám na pozici skoro. Fajn, jelikož nebudou mít děla, tak generála přesuneme zhruba někde sem, ať se může podporovat. Tak, super. Sedmý dělostřelecký regiment, zničen, doufám. Zničen a vymazán. Co je za tohle? Voltižeři? Voltižeři je lehká pěchota. To zvládnem rozmatit. Kdo mám nějakou druhou jízdu? Pak seš. Voltižeři jsou lehká pěchota. Fizilíry proti těm jako vůbec, ale voltižeři v pohodě. To zvládnem. Dělá na pozici. Pecka, rozložit a zlikvidovat. No, jenomže naši, že jo, tady kopiníci nejsou úplně nejlepší borci v boji na blízko. Oni jsou spíš jakože ta chargeovací jednotka, ale pojďte sem. Přesila ještě nikdy nikoho nezabila, teda zabila spoustu nepřátel, jo, ale... Dejme tomu. Tak, jak to tady vypadá? Fajn. Kartáč? Zhruba za chvilku, v pohodě. Tak, útok, dozad, to je zlomí. To je zlomí. Krása. Jelikož jsou tady ty bitvy takové jako pomalejší, jo, v tom Napoleonovi než třeba ve Warhammeru, tak není vůbec problém. Ale musíte jako na ty pozice trošku spěchat, protože... Jo, a celá tahle naše armáda, co je zde, tak je jako docela... No, doufám, že se stočíte, fajn. Tak, jak to tady funguje? Jo, jo, peska. Nemoj toho generála. Nemoj stay mode. Že mrtvý generál je dobrý generál, s granátníkama bychom mohli nahazet. To má strašně krátký dostav, teda houby. Ale. Užijte se, potřebujeme posíly, tady to dělo nedostaneme, to je v pohodě. No, super, super. První regiment domobrany, voltižeři.
multiplayer sejme, no, akorát, že to dozad bude suprovi. Tady tohle z toho křídla je jako úplně pase. Multiplayer se neumí mlátit na blízko. Tak, super. Jo, bylo by fajn, kdyby ty moji koně přežili, že jo? Kdyby teď ten domobrany, v pohodě domobrana to nedokáže udržet. Na budáky! No, super. Takže, dělo zrušit prosím střelbu. Tak všichni zlučte střelbu, pokud můžete, pokud nemůžete, OK. Generál je tady taky. Tak, pokračovat, protože tady se nebojuje o město, tak je třeba všechny vymlátit. Co to jsou za schopnosti? Motivovat a schromáždit. Taková ta klasika. Wow, bacha na to, tady jsou nějaké ostny a moje jízda jede přímo na ně. Aha, tak to vůbec. Jsem měl taky trošku asi štěstí. To musíme dávat pozor, neustále a pořád. Hlavně, aby generál neumřel. No. Tady na to pachá, jako. Generál by byl schopný na tom umřít hodně rychle. Fyzilíři, dejme tomu. The men are fatigued, sir, and must rest a while. Jo, že jste utahaní, no tak si odpočinete potom. OK, dejme tomu. Přesvědčivé? No, já si myslím, že jo, i když neměli jsme úplně snadnou... A zničili nám děla, kruci! To není dobré. Tak, my je teďko tady dorazíme. Možná autorizoval, děkuji. Přišli jsme o celé jedny děla, no to je fajn, a kde mi je naverbujem, že? Tady bychom mohli, pokud to dokážeme... Počkat, my to nemůžeme v tomhle stavět? Mohli bychom, kdybychom měli prachy, aha, a co můžeme zrušit, abychom jako ty peníze získali? Já už zase nevím, kde jsem všude stavěl, tady tohle. Potřebujeme nabrat děla. 9 liberky, to je 3 tahy a k ním si vezmeme, co má, čeho máme málo. Řadovka je v pohodě, jízdu si ještě vezmeme jednu asi. No, jízda je fajn, vezmeme si tady tohle. Tak, tím pádem, ty se stáhneš, abys doplnil stavy jednak. Jednak se bral zpátky děla, takže to ti bude trvat dlouho, no jako teoreticky ne, protože my ti potom vyjdeme naproti a tak dále. Tady máme hromadu vrahů, kteří musí jít, že sem, OK, takže všichni tady. Všichni vrahové sem, bude tady mejdan. Vraždící a zavraždění. Tak, další věc, mám 1000 ovku. A já si myslím, že jsem tady někdo nedal stavit obchodní loď. Jo, přesně zde. Teď tady, tohle si to můžu propustit taky. No, super, veřejný pořadek je v pohodě. Seznamy, armády, co ještě můžu rozpustit? Co je tohle? Vy tady taky někoho pronásledujete, že? Mám takový pocit. Ale kam jste šli, to už nevím. Tak, ty jsi zde, ty jsi tady. Jo, teď my máme tady armádu. No sakra, zase mi tady chybí jedna jednotka. Aha, jo, teď my máme armádu. Jasně. Tak to je super. To si tady něco vezmem a armáda může jít na sever, jakože bojovat. Co potřebujeme? Lehkou bych vzal tady od tebe. Pécka, máme všechno. Já jsem úplně zapomněl, že jsme naverbovali něco nového. Jo, ta moje paměť. Tak jo. Ty budeš bojovat tady s hromadou výdláků, to je v pohodě, to bys měl vytřískat strašným způsobem.
A tady... Uvidíme, jestli tady někde něco pohne, nebo ne. Jo, ještě obchodní loď. Jasně, to je v pohodě. Zabereme, získáme... Hele, tady něco je. Zvládnou to gerilas? Myslíte si, že jo? Otázka. Jestli tam nejsou děla, tak by to gerilas mohli rozbít úplně jako docela do pohody. Ty jednotky nejsou vůbec špatné. Mají Portugalci vůbec přístav? Hele, Britové. A já mám u sebe nějakého agenta, nebo to měli ti Britové ve městě? Na to se ještě tež musím podívat. Tak, Francouzi. Tady přišlo nějak moc těch jednotek. Co je tohle zač? Kruci, on mi jde sem. No, teď mi dělají drtivý protiútok. Neříkejte mi, jo, tady jsou ty jednotky. Jedna zdrhá. Ještě někde něco? Najmu ti agenta. Gerilero se vždycky hodí. Máme ještě tady někde nějaké nepřátelské agenty? Ne, nemáme. Problém je tady s touhle armádou, kruci. Je to sice banda strašných vidlaků, ale já tam za ní nepůjdu. Já tam vezmu vás. A kde vy zase tady jste? Tak, a ty půjdeš sem. Výborně. Takže, tak to tady ta armáda zdrhla někde, ale ona si myslím, že bude zdrhat k sobě. Tak, ty mu dáš jednotky, to je v pohodě. A pak si zajdeš naverbovat novou armádu, protože sakra proč ne. Tady jsem neviděl žádný pohyb nepřátel, takže vás můžu propustit. Super. Teď, co tady? Tady se to zase hýbe hrozným způsobem. A my si chceme zajít pro půl síly a půl se musíme dolečit. Tak, teď. Zavraždit. Úspěšný, no, pecka. Agent byl popraven, kde zas? Tady někde musí být nepřátelští agenti, no to je jedno. Hele, ve válce agentů vedeme my. Takže mi připomíná, že tohle si to opravuju, jo, tady byla velká bitva, to je pravda. Zavraždit, další v pořadí. Hele, hoši, já jsem vás nějak podcenil, ne? Mám takový pocit. Jo, než se mi to tady celé zruší. Tak se jdeme podívat sem. S tím budeme muset taky ještě něco udělat. Námořní nábor. Kolik vás tady je? 13. 13 tak je blbé číslo, tam určitě bude víc jednotek než 13. Tak. Námořní nábor probíhá, to probereme potom. Aha, další gerilero, dostane se tady. Nedostane. To nevadí, ale. Dva úspěšně zabití, to je, se vždycky vyplatí. Tak, tady jsem chtěl stavět 100% tohle. Jo, není to úplně ideální, ale teď vezmeme přístavy. A bereme to podle námořního náboru. Jo, ty můžeš jít sem. Ta cesta 3200 vydělává. Kdybych to věděl, tak hned prostě mážu s obchodníma loďma sem a snažím se získat kontrolu nad tímhle s tím mořem, protože je rozdíl. Jestli máte za jednu loď 300, anebo za jednu loď 800. A to je fakt velký rozdíl, hlavně v začátku, že jo? Tak jo. Verbujeme dál. Námořní nábor, jasně. Tady probíhá. Tady neprobíhá nic, teď to. Tady probíhá. Tady neprobíhá, už ani nemusí. A tady jsme byli. Dobrá, to by šlo. Tak, tady máme kolik za cestu? 448, ha, taky super. No jo, jenomže já potřebuji tyhle ty zmetky. Co tady máte za armády? Domobrany? Tady je hodně děl. Por la izquierda,
Tak, tady je hodně děl. Jako naštěstí my nejsme vidět, že jo, ale... Saboto... Ohrožovat armádu. Agenund Hallen, to nic. Hele, hele, tady se nám zase sbírají vojska. Pořád mi není jasné, jak to dokážu ti chlapci živit, jo. Hlavně, nenechávejte nikdy agenty v nepřátelském území. Jakože v nepřátelských armádách, v nepřátelských městech nebo takhle. Protože na začátku každého vašeho kola se propočítá šance, jestli ten agent zemřel nebo ne. Když ho máte takhle tak mimo město, tak je to v pohodě, prostě ho nic neohrožuje, jo. Ale kdybych já ho nechal v armádě, tak je šance, že mi na začátku kola zemře. Jako můžete, pokud rádi hrajete třeba ruskou ruletu, tak klidně. Jako nic proti tomu, ale... Není to úplně ideální. Co je to tady? Co je to... Tady je loďka. A loď je třeba zlikvidovat, nebo tu loď je třeba zlikvidovat. Tak, obchodní, no to víš, že jo. Automaticky rozhodnutí bitvy. Tak, přidat zajatou loď, to jsem přesně chtěl. Potvrdit. Tak, a ta loď se vylečila. Takže zkusíš sem. Hele, Britové odsaď odešli. Odešli, anebo byli vyhna... 929, no tak to je super. Jo, ale aby flotila nevyrazila, tak jdeme bloknout. Tak, to je masakr. Fajn, jdeme stavět ještě nějaké přístavy za 1500. Pokud můžeme. Jo, to už máme vylepšené, jasně. Dokonce 1100, 4000 je moc. Jo, to už jsme vylepšili. Teď jsem, myslím, tady zrušil někde něco. Jo. Ještě mám 1800, to bychom mohli dát důl, ne, důl stojí trojku, že? Je jasný, 1800. Co si dáme za 1800? Můžeme vylepšit nějaký hlavní... Ale tady můžeme vylepšit za celkem hodně levné peníze. Tak to jo. Tady už nic dělat nemůžem, jasně. A co to takhle infrastruktura? Máme někde ještě nějaké cesty? Máme. My těch cest máme, které můžeme povylepšovat. Dobrá, infrastrukturu, tomu se budu věnovat posléze, protože ještě musím vyrazit zde. Tak. Já si myslím, jestli vlastně se nemusíme zaobírat. To vojsko dostalo brutálně přes dušku. A proč já už nemůžu jet? Koha je. Já jsem to město chtěl dobít, no ale aspoň mi, možná mi opraví přístav. Já jsem tam neměl, nebo nemusel jsem tam jezdit, no ale zase máme obchodní loď navíc, naše příjmy se zvedly na 12 000. Kdo tohle z toho může říct? Co problém je? Problém je, že gerilas tady asi moc neudělají a tady teďko přijdeme o město. Stavíme tady někde něco. Nestavíme, tohle je takový horský region, ale to pobřeží, tady se nám otvírá cesta prostě k celému pobřeží a to se mi vůbec nelíbí. Vůbec. Musíme si pohnout s touhle armádou. Dobrá, příště ty se dostaneš až sem, teď tě může potom dojít. Jo, dejme tomu, tady je další gerilero, my fakt jí máme hodně. Ale tady v této provincii nám budou umírat hodně, no, tak co už. Toto máme, klesa, podpora Francii, klesa, jak je to tady? Ne, že by se tady ti zmetci nebouřili. Dokážu já vás dát do města? Nedokážu. Aha. Což není dobré, protože já tady budu muset zůstat ve městě, aby se mi to nevzbouřilo celé. Podpora Francii roste, protože teď tady přišla spousta zmetků. Já bych tady potřeboval přemístit. Jednak tady není škola, když to tady už je. Takže ty jdeš, jo, seš tady dokonce daný, že tam máš jít, fajn.
ty jsi co? Ty jsi kněz? Ještě bych chtěl jednoho aspoň agitátora. Agitátor, nemusí to být nutně kněz, to jsi ty. Švihej tady. Tady máme podporu, úplně v pohodě. No, dejme tomu, že relativně taky. Tak. Jo, proti Francii se všichni bouří. Ale Francie se nechce jen tak dát. Nic proti tomu. Ale proč já to mám financovat? Stejně jim musí být jasné, že tu válku prohrajou, že jo? Protože prostě to jinak nejde. My těch armád máme mnohem víc. Navíc máme spojence. Akorát... Fakt nevím, odkud oni financují tolik jednotek z třech měst. Bez možnosti obchodovat. Kolik tam asi tak jako můžou mít ty příjmy. Tady je ta další armáda. No jasně no, kruci. Doháje. Tohle není dobré. Tohle vážně není dobré. Se to zase celé zkomplikovalo. Protiútok, hele. Víš, co ti doháje. S nějakým protiútokem. Tady to je relativně v pohodě. Tady to musíme zabrat zpátky. Ztráta oblasti, já to vím. Víte o tom. Najmu ti agenta, kněz. No, výborně. Kněz tady vždycky může být. O, tohle to chceme opravit. Oni mi to tady masakrují. Nová vlastnost, najmutí agenta. Kněz. Tady zrovna jako ten kněz být nemusí. Přesuneme ho tady vedle. Jo, dejme tomu. Tak. Teď máme problém, seriózní problém. Tady z tohle armádu se budeme muset vracet prostě. Švihy tady. Přečíslili nás, obklíčili. Ale my jim to nedarujeme. Tak. Ty jdeš sem, až nebudu mít co stavět, tak ti dám stavět další armádu. Zpráva o stavbě. V pohodě nábor jednotky. No, to je fajn. Příští kolo jsou tady děla, ale já se tam pro ně nemůžu vydat. Já musím tady zalézt do města. Protože jinak by se mi to... No, Pyrenej Orleans, jo. Dělníci se bouří. Jo, proto mi to tady takhle tak zničili. Žádný agent. Tak, co je tohle? No. Kruci, škoda. Doufám, že se tady nedostanou. Škoda, to nevyšlo. Já potřebuji tu armádu, co tady je. Výborně. Teď by se tam neměli dostat, nebo já nevím, jak to přesně funguje. Maximálně přijdeme o naše tady... Guerillas. Ale potřebujeme je zbrzdit. Mladá garda, no, to potřebujeme zbrzdit. Protože tady... Tohle vojsko musíme rozmlátit. Potřebujeme zabrat. A tohle bychom potřebovali zničit, takže takto. A míru milovná okupace, výborně, teď. Ty můžeš jít tam, jestli ta armáda nezdrhne, jenomže... Ty se rychleji, nedostaneš se rychleji sem, žlutý... Jo, pojď sem. Změníme plány. Tak. Aha. Potřebuji, abys zůstal na našem území, protože tak se dokážeš léčit. Tohle to musíme zabrat, já budu doufat, že ta armáda nepůjde dál prostě, protože jinak... Jinak ten boj bude nekonečný. zároveň tady potřebuju tobě ohrožovat armádu, jenom 21%, to není dobré. Nemám tady ještě nějakého gerillera v dosahu, nemám co. A co ten kněz, počkat. Jo, tady tohle se mi snaží zabít.
OK, s tím se nějak jako naučím žít, ne, že bych z toho měl radost. Tak jo. Teď, stavba někde něčeho. Máme spoustu peněz, strašnou spoustu peněz. Nábor jednotky, tohle jste v pohodě. Tak, zapadni. Zapadni. A potřebujeme... Jo, furt se to tam vejde. Jako, i kdybychom po zbytek hry verbovali obchodní lodě, tak mám takové podezření, že se stejně nedobereme, abychom měli všude plné počty. Samozřejmě, jo, tohle si to potřebuji opravit. Co je tohle? Vojenský zasobovací přístav, super, to si opravíme. Tady jsme samozřejmě přišli o přístav plus možnost verbovat lodě. Jak krásná věc. No a teď jenom musíme vymyslet, jak zabránit Francouzům, aby si neobsadili to území Španělska zpátky. Protože tady nemáme nic, co by bylo schopno zastavit. Ale ještě bychom mohli trošku postavit něco málo. Takže ne, infrastruktura. Tyhle cesty ne, ty jsou drahé jako blázen, ale pokud ještě někde nemám... Navíc to trvá 10 tahů. Pokud ještě nemám někde ty dlážděné, což bych už měl mít všude snad. Jo. Takže infrastrukturu bychom teď nemuseli teoreticky řešit. Výstavba. Ale tak jako... Jdeme do toho, no. Bude nás to stát 12 000, vylepšíme si ale hlavní město. Proč ne? Proč ne? Klidně to můžeme vylepšit. No ale, co s těmi Francouzi, tak to budeme řešit až zase příště. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem. A příště zase čau.